Takže čus, dám tě dalšího videa tady z VTLS a dneska je to vlastně video z S1, protože jsem právě chtěl natočit video z S4, ale je tam nějaký výpadek, takže dneska natočím asi dvě videa. A teďkom na serveru, co jsem nenatačil, bylo strašně moc nových věcí, jsou tu nějaké nové stánky, nějaké nové top statistiky, všechno si to ukážeme. Ale první já ukážu moje nové tři domy teda v Las Payasadas, asi nějak tak se to čte, budu kupovat ještě ty dva zbývající. A stalo mě to teda v soku hodně, celku jsem to nadpalil, ale nevadí, to se bohužel stává. A mám teď nějaké, koupil jsem si fotosweeper speciální, jo, takže v klidu. A budu to teda prodávat, takže mi můžete napsat nějaké ty vaše nabídky. A dojedeme teda do toho Las Payasadas, já tam to ukážu mu nějaký ten můj nový sweeper, potom vám budu ukázat nějaké ty nové stánky, které jsou, mám pocit, jenom v lese, takže uděláme pár zkušeností u toho sweepera a půjdeme do toho lese, i když jsou asi i někde každopádně jsou tam takové noviny a nějaké nabídky a tyhle ty věci. V začátku tam byl takový menší bug, že vlastně když jste se na to podívali a chtěl, bylo to tam potvrzení koupení, tak to stalo, ale se tam mohl nastavit třeba 8,5 milionů a tyhle ty věci, bylo to v začátku bugle, ale už to není, takže v klidu. A teďkom vlastně, jak tam mám ty tři domy, tak tam mám celku dost pěkně prodloužené, mám to na 320 dnů, 204 a 179, to znamená, že tu mám minimálně na půl roku ty domy. Takže jsem si vlastně, já jsem si všechny domy teď prodlužoval, ještě mi tu chybí prodloužit na paradis, jsou tam celku na malo. A budu to všechno prodlužovat asi na 200, uvidím kolik vole budu mít peněz, protože teď mám u sebe momentálně 100k, jsem to v celku všechno projel. Celku se mi teď nepovedlo to, i když z začátku, i když pořád jsem vlastně na tom, co jsem předtím měl, no, jsem udělal profit 200 mega a potom jsem to nějak proházel a tyhle ty věci, klasika. Ale nevadí, teďkom, jak budu mít celou tu vesničku, to budu kupovat do krucifixe ty dva domy, tak to asi si nechám a budu sedat na S4, protože tam jsem teďkom asi 2 měsíce nehrál, nebo 2 týdny, 2 měsíce, no tak asi měsíc, jsem na to teďkom moc neměl čas o prázdninách, jak si můžeš všimnout, jo, tady mám přímo tyhle ty dva domy vedle sebe, teďkom mi to vypadla myš. Je to tady hodně v klidu, sice ty domy nemají z PCP, ale je to vlastně celá vesnička tohleto, pak tu mám ten poslední, tu mám ten sweeper. A jsou to takové, víš co, je to takové odlehlé, je to hodně v klidu. A akorát škoda, že to žádné nemá z PCP, no. Vlastně tady to mají přímo vedle sebe tyhle ty CPčka. Má to všechno ty základní interiéry, protože se tam ty interiéry neměnil. Podle mě to je zbytečné, tam dávat nějaké ty změněné interiéry. Je to takové, že stejně tu moc nejezdím, víš co, je to takové spíš jenom taková věc, která se ti bude do budoucna hodit. O toho krucifixe už jsem domluvený, takže super. A vezmu si teda tady ten můj sweeper. Když to asi nevezmu, pojedem do SF a tam to přímo začneme dělat z toho sweepera. Je to fakt, normálně jsem to zkoušel, je to fakt v klidu, jo. Vždycky jsem to dělal hned ze začátku, jak jsem tu začínal hrát na té zedničce, bylo tak 2014, 2013 jsem dělal ten job. A bylo to jakože, co mě to z začátku bavilo. Každopádně teď je vole poslední den prázdniny, neděle. A na serveru je 202 lidí, to znamená, že jako přes prázdniny se to hodně rozjelo. Hodně zajímavé, bylo tu třeba i 220 lidí, 230 na serveru a na 40, 40, 50, někdy 60, takže server jde pořád nahoru, což je super, vrtlo se jde nahoru, super pařba jde dolů, takže úplně perfektní. Každopádně se omlouvám, že jsem o prázdninách vole ty videa skoro vůbec nevydával, ale fakt jsem na to skoro vůbec neměl čas, víte jak to chodí. Já jsem tu byl na serveru většinou večer, jo, kolem těch 12 nebo někdy dřív, ale to bylo spíš teďkom ke konci, jinak jsem tu byl třeba jednou týdně, protože jsem fakt o těch prázdninách měl strašně moc věcí na řešení, bylo strašně moc akcí a víš jak to chodí a prázdniny a dovolené a tyhle ty věci, moc jsem na to ten čas neměl. Ale teďkom zase přeškolní rok, to zase bude ty 2-3 videa týdně, to mám tak plánu, sice to říkám vždycky, ale potom na to, potom víš co, nikdy nevíš, co se dopředu stane. Každopádně teďkom se to na tom serveru dost nemohlo, každopádně Havajs mi nabízel 300 mega vole za tam tu moji vilu v Richmondu, což je v celku hodně málo na to, že jsem ji předtím prodal za 375. Takže tomu asi neprodám, tu vilu asi nebudu prodávat vůbec, protože si ji chci nechat. A jinak teďkom mi někdo přebral topku v kurýrovi, což mě celku nasralo, kurýr, vidíte, 12 tisíc a já mám lomeno stec, job, já mám přímo 10 tisíc 40, takže to pak budu muset asi nějak udělat, ale nějak mě to ani nesede, je to v klidu, protože víš co, toho hráče znám, on to vždycky, to je takový můj fanoušek, Tony King, no, on mě sleduje už asi 3 roky, no.
A ani mi to tak nesedá, ale stejně si tu topku pak udělám, až budu mít někdy více času, uvidíme, když teďko na to GTAčko nějak moc není čas, když to spíš teď nebyl kvůli těm prázdninám, no. Každopádně na serveru se strašně začaly, vole, zvyšovat ceny všeho. A to, že, vole, třeba fotobullet stojí 10 mega, tyhle ty věci, ale na druhou stranu se to všechno nějak všechno se to nějak ustálilo, ty ceny. Podívám se, kolik chce za, vole, LSPR, které jsem předtím měl. Kluku, PM, víš co, PM off. A uklidte odpadky v City Hall, a on má zablokované PMka. A za to nevím, třeba teďkom stojí LSPR s jednou spec třeba 75 mega. Což je v celku přepal, když si stalo 40. A teďkom jsou i třeba 200 mega stojí nějaké auta, když to je úplně sračka, podle mě to vůbec nemělo by mít takovou cenu, protože to je úplně bezdůvodné, chápeš si, představ, že jo, hydraulika na tom není. Myslím, že to máš prostě, LSPR tě stojí udělat dohromady s dvouma speckama 90 mega a prodává se za 200 třeba, jo. Což je v celku vtipné. Ale tak, když se to ty ceny tak určily a ty speciální auta už se nedělají, tak celku to i chápu, no. Každopádně já jsem všechny speciální auta prodal, protože už mi to přijde spíš jako taková zbytečnost, protože když si to tak vezmeš, tak já, vole, tady na tom serveru už mám odehraných tolik hodin, víš co, měl jsem skoro všechny speciální auta, měl jsem jich jednu dobu, mám pocit 13 nebo 12, víš co, měl jsem už všechno, už mě to nějak ty speciální auta omrzely. Spíše co bych si teď koupil, spíš nějaká speciální sanitka, ale teď na to moc nejsou finance, ještě budu muset někde sehnat hodně peněz, vole, tam na ty dva domy. Ať to mám celé, protože to je také zbytečné, víš co, mi tři domy z pěti, když už to mám navíc, s tím krucifixem domluvené, celku dobrou nabídku mi dal, takže to už koupíme, potom s tím krucifixem určitě natočíme nějaké video, protože u krucifix, vole, to je borec, víš co, krucifixem se známe už dlouho a dlouho jsme nic nenatočili, no, každopádně, nevím, jestli přesto stačí jenom přejet, jo, stačí přesto jenom přejet. Hele, tady se zase obnovovaly statistiky, takže jsme dostali nějakých, vole, 16 navíc. Každopádně já tam těch zkušeností u toho uklízeče budu mít možná i víc. Je tam HSOV na tomto demo, takže to najdem. Každopádně měl jsem si nějaké ty měřítka, teď jsem tu asi před dvoma nebo třema dnama jsem tu zabíjel dva dny po sobě, dělal jsem si asi 600 kg v klidu s M4 a tyhle ty věci. Ale chtěl jsem to i natáčet, jenže, vole, ten den, vole, co jsem to potom chtěl natáčet, tak jsem měl nakonec jiné plány, takže si to nějak jsem na to zapomněl. Nebo ne, že zapomněl, ale spíš jsem to nestihl. A každopádně sweeper v klidu, víš co, specka, víš co, kola, všechno. Každopádně hydraulika na tom není, no, klasika. A škoda, že třeba nesvítí ten maják, no, to by bylo celkem zajímavé, no, maják, to je spíš takový, jak mají fízlové, no. To tady třeba to na ten job třeba skoro nikdo nedělá, ale topka na to je absolutně crazy, mám pocit, že to je 12 nebo 10 tisíc zkušeností, jo. Což je úplně brutální. Třeba v lese bych to nedělal tenhle ten job, protože to máš prostě strašně dlouhé vzdálenosti a tyhle ty věci, za to v SF to je podle mě v klidu, když podle mě asi nejlepší to bude v tom LV, protože tady jsou pořád ty kopce v tom SF, no. A tady tohle to je 67 maximálně, jo, tady tenhle ten sweeper, takže to je takové, že nevím koho to třeba, víš co, třeba když jsi třeba spalený, nebo víš co, přijdeš domů unavený, tak se ti nechce třeba dělat gang nebo něco takového podat zastřílet, tak si vezmeš, víš co, speciální sweeper a jezdíš, víš co, v klidu. Takže úplně super. Prostě tady přejdeš přes odpadky, boom, máš kolik, 4K? Jo, 4,3K, což úplně super. Se na druhou stranu jezdíš strašně pomalu, no. Ale tak to už je spíš věc, hele, City Hall, to ani nevím, kde to je. Jsou tady takové ty neznámé čtvrtě v SF. Každopádně přes prázdniny to tady zase přibylo strašně moc nových hráčů. Takových, nevím, třeba 20-30 nových men, kteří si dost posílají. Třeba tady tohleto hráče vůbec neznám. Takže podívám se, Mnok Player 103. Je to nějaký, no, to je nějaký nový hráč. Každopádně přišel tu i nějaký nový, nějaký Leaf, nebo co jsem to viděl. Který má, vole, čtyři domy v Idlewoodu vedle sebe, vole, a dělá si speciální auta, nějak to přepaluje a tak, takže tu nějakých arca, jo, 320 mega, hodně se ty lidi změnili, jo, ale myslím si, že není to zase tak špatné, jo. Jo, nějaký mastermind, narazil do mě, převrátil se mu Sand King, jo, prostě, jak si můžeš všimnout, ten sweeper, prostě není to jenom taková malá stračka, víš co, když to převrátilo Sand King, každopádně Sand King mám taky. Ale je celku smutné, že mám těch 120k, no, je to takové, že jsem už takhle, tak v úzovkách na nule jsem nebyl už hodně dlouho, no.
Hele, podíváme se, kolik má Snake z peněz, protože měl 100 mega před pár dnama, no má furt 100 mega, v celku má štěstí. Vyhrál proti mně jednu loterku, vole, asi s pár losama, takže jsem měl v celku štěstí, ale fárky 618 mega, celku pěkné. Tupadně teď už ti hráči, co tu hrajou, už fakt deal, tak teď, jak se ty ceny zvýšily, tak se to teď začaly prodávat, víš co? A teď ty ceny fakt jak narostly, tak se ty, tak třeba ty moje baráky, víš co, mají teď trojnásobnou, dvojnásobnou hodnotu, co měli předtím, jo. Třeba za parady jsem mám nabídku 450 mega a to jsem je koupil teda asi mnohokrát levněji a to byly na 1800 dnů. Z to vezmu, tak já jsem ty domy koupil na 1802 dnů, mám pocit oba dva a teď mám na 760 nebo kolik. Takže ty domy už mám nějakých 1050 dnů, což je v celku hodně dlouho, ty domy fakt už mám, ty domy vlastně přidali, měli Brembo asi 2 týdny, pak je prodal Saviorovi. A ten druhý hráč, kdo to měl, to už si nepamatuju. A já jsem to koupil první od tamtoho jednoho hráče, potom jsem napsal Savirovi, tomu jsem dal o 20 mega víc. Protože to byl v celku přepálený, jsem, víš co, nabídl jsem mu víc, protože to jsem ani nečekal, že to chce prodat, tak jsem to koupil. A ty domy mám vlastně doteď a ani je nechci nikdy prodat, víš co, protože to jsou takové ty domy, které když už máš od začátku, když jsi měl třeba 400, 300 hodin, hrál už si předtím, měl už si předtím ty domy, tak už si na ně prostě zvykneš a nemusíš si třeba představit, že by jel kolem marketu a prostě už bych tam ty domy neměl. Teď, jak jsem prodával asi před půl rokem tomu Bladeovi tam ty tři domy vedle sebe v marketu, tak to jsem taky udělal v celku chybu, ty jsem si měl nechat, to byly super domy. Když na to, že jsem je koupil, vyleze nějaký 100 mega a prodali, mám pocit, za 250, tak to bylo taky v celku slušné. Ne, koupil jsem je za 150 a prodal za 250, mám pocit, no. To bylo taky pěkné profity, no. Každopádně z toho kopce to jede i kilo, což je celku zajímavé, když normálně to jede, fakt málo, no. Můžou zde hrát geové. Jo, a jsem taky slyšel, že Jidaš, vole, za to, jak psal ty sračky, dostal ban, no. Tam píše pořád, že je někdo gay a tyhle ty věci, ale to víš co, je to osobní, je to takové, že ať si každý píše, co chce, víš co, ale ať když už to je prostě moc, tak ať ten ban dostane, víš co, ale je mi to jedno, víš co, on je v klidu, jako já se s ním znám osobně, s Jirášem, on je v klidu člověk, akorát prostě, víš co, na tom serveru tady jsou někdy jsou to fakt pašťaci a někdy, víš co, je to, někdy sranda si z někoho dělat prdel, každopádně Jiráš má u sebe, vole, 112 mega, což vůbec nevím, kde to sehnal. Smithy má 150. Snix, no, takové ty klasiky, no, hele, Nexus admin. Celku se tady hodně změnil ten admin tým. Jsou tu jiní admini, než byli kdysi, Nexus, vole, Kikuš, Bronx, třeba já osobně Bronx vůbec nemám rád, ale to je spíš na tom, jak to ti lidi berou. Každý to má úplně jinak, víš co, třeba někdo má rád třeba takové ty novější adminy, někdo má rád ty starší, mám třeba nejradši úplně ty nejstarší, třeba 2013, víš co, ať ty leti, protože 2014 spíš to byl podle mě top admin tým v té době, to bylo fakt super, no to mě bavilo, v té době nejvíc i to GTAčko, to bylo takové, že víš co, prostě v té době stála Laskolina z 3 mega, teďkom stojí třeba 12, 13. V té době stál třeba Richmond si sehnal za 15 míčů, teď ho pod 60 neseženeš, i ty nejhorší domy. Což je celku zajímavé, jak to za ty 4 roky šlo strašně nahoru ty ceny. Ale zase v té době CZK stály 150, byl kurz za 5 CZK a teď je kurz 300, no, takže to zase, ale pořád to je takové nevyrovnané. No. Takže je to takové, že každý ty změny má jinak. Ten, kdo tu začal hrát třeba 2016, 2017, tak ty změny zase asi moc nepocítil, ale ten, kdo tu hraje fakt už od toho začátku, tak to je takové, že jako v klidu, ten jakoby hraje si tu pořád stejně, ale prostě ta komunita se změnila. Nemůžu říct, jestli k lepšímu nebo k horšímu, ale prostě je to změna, víš co, protože předtím tu ti hráči se chovali třeba úplně jinak. Předtím to bylo tak, že všichni, víš co, nikdo si nenadával, nebyly to takové to rozdělení gengu, že všichni střílili do sebe. Jestli to spíš bylo tak, že se třeba nikdo neměl mezi sebe rád, víš co, tak se mezi sebe stříleli, ale spíš se ti lidi, spíš všichni vole využívali ten gang na zabírání, teď už to je prostě, že se všichni stříleli, no. Ale nevím, no mě by to třeba ani jako nebavilo, kdybych pořád jenom, když jsem kdysi jenom pořád zabíral, to bylo víš, spíš takové OP, no. Ale tak je to lepší, když se s tím střílí, víš co, to k tomu gangu prostě patří, je to takové, že když jsi v gangu a nestřílíš třeba, i když máš ten jetpack nebo tak tě to přestane strašně rychle bavit. Třeba během jednoho, dvou dnů, jo. Třeba když jsem za den zabral nevím kolik, asi 100 územek, víš co, jak jsem to dělal celý den, tak fakt tě to přestane bavit, no. Hele, tady jsou teď hodně u sebe tady ty územka. Ale borec si tu nechal savny, tak ho půjdu zabít.
Z prdele jenom. Aha, já nemám ty, já nemám savny, chápu. Teda nemám vestu, to jsem chtěl říct. Každopádně teď musím nějak neumí trfit, jak jsem to tady delší dobu nehrál. Jo, teď to bylo hodně slabé, ale nevadí, dal jsem si pěkně dva fragy. Teď to bylo hodně slabé, ale nevadí. Udělám ještě pár zkušeností, každopádně je tu další ammo. Nevadí. A půjdeme se podívat na ty stanky do lesa. A takže tak, no každopádně mám teď nějakou velkou senzitivitu na myši. Podívám se, kolik tu mám. Jo, já mám většinou dva, no. Tak nechám si teďkom ty tři, když spíš bych si tam měl dát ty dva, no. Protože já mám jakoby myš, já jsem měl předtím, první jsem měl SteelSeries 300. Takovou tu limitovanou edici, tam mi odešlo pravé tlačítko. Pak jsem měl Razer DeathAdder Chroma Elite. Tu myš mám na chatě. A teďkom jsem si tu vzal, tuhle tu myš jsem měl asi v roce 2014, za té době stala 3500 a je to Logitech G700S, což je taková obrovská myš. A ona je taková, že já jsem od ní ztratil takové to USBčko a já ho mám přímo víc co na kabel, nebo USBčko, takové to víc co, ne bezdrátové, ale ty si můžeš dát na kabel. A tím, že nemám víc co ten driver k tomu, protože bych k tomu musel mít takový to se strká do kompu, tak si tu nemůžu nastavit DPI, takže to mám automaticky na 2600, víc co nebo kolik, 3200 mám pocit. A vlastně mám to ve Windowse na strašně málo, i ve hře na strašně málo a stejně to je podle mě moc, protože jsem předtím hrál na 500 DPI. A ve Windowsu jsem to měl taky na malo, víš co, strašně malá senzitivita, protože se mi tak prostě libraje. A tím, jak to mám teďkom no takhle tak, tak je to takový pes, víš co. Hele, uděláme si ještě jednu zkušenost, vememe si komet. A půjdeme se podívat do losu na ty stánky, protože si myslím, že to je hodně zajímavý update. Si prostě můžeš, víš co, podívat a takhle podíváme se ještě do Lomeno News, protože tam taky byly nějaké zajímavé věci. Můžu si teď koupit nějaké jízdenky na vlak, na to se taky vlastně můžu podívat, i když jsem se na to ještě nedíval. A v pohodě no. Hele, tady celku tyhle ty kopce, ono to skoro všechny ty kopce vyjede. Sice jedeš třeba 13, 17, víš co, a pořád se to střídá ty rychlosti. Protože ty to jakoby, prostě jedeš pomalu, ale prostě to vyjedeš ty kopce. Není to kopec, který bys třeba nevěl. Prostě ten sweeper, víš co, sice to je takové malé, ale vyjedeš to. A hlavně, víš co, jak jsme viděli, sejme to i Sand King. Děláme se kolik tady, jestli tady někdo hraje 45, hele, nějaký Flex, Joe, Savior, nějaký Vares. A Budík Skr, no. Každopádně dneska budu natočit ještě jedno video z S4, protože teď na té S4 taky určitě byly nějaké nové věci, určitě tam změnili nějací hráči, protože jsem tam teď fakt, jsem na S4 byl snad před dvouma, třema týdnama. A fakt je to na té S4, jsem tam teď vůbec nebyl, ani nevím proč, ale prostě jsem tam nebyl. Neříkám, že tenhle ten job nějak moc vydělává, ale myslím si, že jako zase tak špatné to není, jo. Protože fakt, když se fakt čistě jenom nudíš a díváš se třeba, jo, to mám odzkoušené, jo. Díváš se přímo na film, jakýkoliv film, je úplně jedno, jaký víš co, ale prostě se díváš na film a u toho děláš tenhle ten job. A vůbec se na ten monitor ani nemusíš dívat, prostě jenom takovým tím pravým úhlem se na to jenom tak podíváš. A prostě jedeš, víš co, a máš to v klidu. A díváš se třeba, já nevím, na Kobru 11 nebo na nějaký seriál, to je úplně jedno. A hele, tady se nahoře Google ten Rustler. A prostě se jenom díváš a v klidu. Hele, tady přímo je ten stanek. A já teda se na ten půjdem podívat. Hele, já si tady vypnu chat. A můžeš si tady koupit 10 gramů metamfetaminu a dáš tvrdý. A tady vlastně může, jo, vlastně tady se prodávají jenom drogy přímo. Přímo se tady prodávají jenom drogy. A ten stanek si můžeš koupit, nevím, kolik takový stanek stojí. A je jich tu na serveru hodně a jsou rozmístěny přímo na těch, přímo na hodně místech. Hele, ale ta senzitivita už se mi celku líbí. A zavolám si teda, jo, vám řeknu fail, jo. Byl tu Hitman. O dva hráči na každém hráči byly 2 mega, oni byli přímo v takovémto výtahu, jak je Google v tom VLS, jo. A já říkám, pičo, koupím si Hunter, protože oni by stali přímo u okna, říkám, koupím si Hunter. Víš co, vzal jsem si jetpack, vyletěl jsem na jednu budovu vedle přímo a koupil jsem si, že si koupím Hunter. Nakoupil jsem si 100 CZ z trhu, říkám klidu, víš, tak si koupím ještě víc, víš co, stojí mi to za to, aspoň budu mít, jsem to natačil, jo. A teď bum, klikám na Hunter a teď jsem se překlik a omylem jsem koupil Huntley, víš co. A
To s tím Huntly jsem pak neměl co dělat, víš co, tak jsem si uložil. Ale bum, víš co, Huntly 20 CZ, víš co, a tak jsem za těch 20 CZ už můžu mít třeba polofoto, víš co. Takže jsem takhle tak projebal v celku, ale pak jsem si ten Hunter koupil, přímo jsem vyletěl na ten Hitman, víš co, všechny, oba dva jsem nahitoval asi, každému jsem dal tak dva, tři ty Hunterem, a pak jsem se, pak je stejně zabil někdo jiný leteckým úderem, ale nevadí. Byli to nějací, zabil mám pocit Gunmake Blood nebo něco takového. Tady ti letí v pohodě Arabové na serveru. Sice už ti Arabové jsou většinou vybanovaní, ale ti letí Arabové, kteří jsou v klidu, nebo spíš to je, mám pocit Egypťané nebo Turek nebo něco takového. Tak ty mám třeba rád, protože oni se chovají hodně v klidu, hrajou tu hodně dlouho, třeba jak já, víš co, 2013, 2014. A už si za tu dobu taky něco prožili, v celku ty ceny znají, víš co, chovají se třeba jinak než ti letí Češi, někteří jsou fakt špatní, tady ti hráči na tom serveru, někteří Češi a Slováci jsou tu i debilové, víš co, kteří třeba vole obcházejí a tyhle ty věci. Ale je to takové, že hele, Svoxík 190 mega. Fakt, když se teď podíváš, tak i ti noví hráči 2016-17, jo, tak mají u sebe třeba 100 mega, jo, a to když si třeba nebylo vůbec, chápeš? Když si takovýhle hráči měl u sebe 20-30 a vůbec, jako. I když jsi posílal pořád něco, tak prostě v té době, víš co, když jsi posílal desítku, tak jsi mohl koupit nějakou ulici, víš co, celou, teďkom si, by jsi musel poslat mnohem víc, protože teďkom to je teďkom dražší, víš co. Nevím třeba, jak se ty stánky, jak je často může každý kdo kupovat. Myslím si, že to bude třeba co 6 hodin, nebo jestli to jde prodloužit, nevím. Nevím, jak to funguje, protože jsem to ještě neskoušel ani kupovat. Podíváme se ještě na pár stánků, jestli jsi tam prodal třeba i marihuana, tyhle ty věci. Jako v reálu, víš co, takové ty stánky od těch dealerů. Hele, tady máme přímo stánek. Hele, tady si ten stánek dokonce můžu koupit. Asi. Nebo, nevím. Jo, stojí 5 000 ten stánek. Ale teď nevím, co s tím. Počkej, jo. Ve stánku můžete prodávat. Nezapomeňte doplňovat pravidelně. Jaký noob, vole, tu do mě zkoušel s AKčkem. Celku slabý. Já se tady na to rovnou podívám. Ale nevím, jak bych to tu mohl dávat. Tento stánek máte koupený na 6 hodin, yes. Pro nastavení stánku zboží. Marihuana. Co já mám vůbec? Já se podívám, co mám. Já mám 429 gramů marihuany. Takže tu dám asi marihuanu, cena 2 500. Jo, ale kolik se tam toho dal, to nevím. Nevím. Jo, takže si to tady můžeš nastavit. A vlastně potom to tady budeš prodávat, nevím, co je asi nejvýhodnější, nevím, asi tam nechám tu marihuanu. A potom tady přijdeš a budeš si to moct koupit vlastně, no. Takže je to takové lehké, víš co, můžeš tam prodat manici, marihuanu, padělané žetony, kokaina a metamfetamin. Tyhle ty 5 věcí nebo 6, takže to je hodně v klidu. Dneska tady na mě nějak moc zkouší ti varezové, tady nějaký včera, nebo ne včera, asi před dvěma nebo před třeba dnama si tak jdu, víš co, a nějaký borec mě tady, vole, přímo před nemockou zabil s miniganem, tak jsem se nasral, víš co, koupil jsem si taky minigany a pak jsem ho začal reskillovat já. Hele, přímo, Pablo, můžeš si koupit 9, 10, yes. V tomto stánku došlo zboží, no tak to chápu, to když vlastně to nebudeš obnovovat ten stánek, tak tam asi dojde to zboží, což je samozřejmě logické, protože není to, že by, nebo možná by bylo lepší, kdyby si tam mohl dát přímo rovnou všechno, co máš u sebe, víš co, třeba těch 400 gramů marihuany, potom by se to pořád do sebe dávalo, víš co. Že by prostě se ti to potom vrátilo, ta marihuana, kdyby to vypršelo. Myslím si, že by to nebyl špatný nápad, no. Každopádně, i když takhle, tak třeba to ty hráče bude více nutit, jakože si tam jezdit více pro ty věci, nebo více se o ten stanek zajímat, no. Hele, podíváme se do Lomeno News. Přidáno kupování jízdenek na vlak. Jízdenku můžete koupit v automatu na jízdenky. Z jízdenku můžete projet 10 stanic. Když projedete 10 stanic, jízdenka vyprší a vy budete vyhozeni z vlaku. Samozřejmě přidány nové stop statistiky na stránky, jasně, na stánky teda. Pokud se vrátíte z AFK, napište do chatu, kolik vám BMA přišlo soukromých zpráv, to je hodně super. Přidáno několik nových radidor. Fakt. Evropa 2. Jsou tu dvě Evropy, dvě, zajímavé, hele. Drum and Bass Radio to pořád je, ale já, tohle to je přímo mix DJ Crawforda z roku 2013 a pořád tam je ten DJ Crawford.
A já osobně přímo ten mix mám už asi 2 roky v mobilu, takže já to už znám přímo nazpaměť. Takže bych tam dal ještě jedno DNB radio, protože fakt poslouchejte to, když si to tak poslechneš, tak to je pořád to stejné, protože to má dohromady asi 10 hodin to radio, se to pořád opakuje. Teď tam je třeba ten Jax, ale fakt se to pořád opakuje ty radia. Když to budeš poslouchat pořád, tak si to už budeš znát pomalu nazpaměť. Fakt bych přidal třeba ještě jedno radio a možná to dodám do návrhu, ale ty dvě Evropy, dvě, nevím, co to je třeba, proč to je, jo, aha, takže to je slovenská Evropa 2, Evropa 2, chápu, KIS 98, to je v klidu radio, fajn radio, to třeba nemám rád, Rock Zone, to třeba už neposlouchám, Express, Puls, to je hodně v klidu radio, ale já třeba vždycky poslouchám třeba to Drum and Bass radio, no, protože já jsem takový ten člověk, který poslouchá, víš co, poslouchal jsem hodně dlouhou dobu rap, ale přestalo mě to v úzovkách, ne že bavit, ale víš co, každý člověk si projde takovým tím stadiem, že ho třeba začne bavit i jiný styl hudby. A já jsem třeba teďkom poslouchám i rap, ale spíš teďkom poslouchám víc ty dramy a teď mi úplně vypadlo, kde je to vlakové nádraží tady v lese, úplně mi to, jo už vím, teď jsem si vzpomněl ty vole. Jak už teď víš co, do toho se moc nejezdíš, tak si na, tak na to zapomeneš. Ale tady bude asi ten automat. Mám u sebe 300 M4. Hele, koupit si jízdenku. Yes. A tady dáš 5 kilo a můžeš projet 10 vlakových stanic. A hele, vlak tu není. Každopádně do toho vlaku to asi ani nějak zkoušet nebudem. Každopádně spíš nechci sem jezdit 10 stanic tady v Soku na dlouho, hodíme tady granát tady tomu bezďakovi, ať něco taky dostane. A hele, má natačíme 26 minut, tak se ještě tady půjdeme hledat peníze bezdomovci, dáme mu nějakou 20, víš co? Ještě ti dám headshot, ani ti to neubral, v reálu už by se ležel s tajem čtverky, no. Hele, nikdo jim nedokoupil pořád to loto. 11 losů, kdybych, vole, měl u sebe peníze, už bych to dokoupil, ale v celku mě sere to blokování hazardu. Podívám se, na jak dlouho to mám, hele, ještě na 4 hodiny jenom, což je hodně v klidu. To se celku dá, i ty 4 hodiny. Tady mám to Huntly. Podívám se ještě nějaké vylepšení, jestli tu jsou dopsané informace o vlacích Domino Help. Super. Po připojení na pokrovou minihru se vám doplní zdraví a brnění na 100, aby vás nikdo nemohl zabít. Super. U job se bude psát počet hráčů, kteří právě daný job dělají. Ty vole, tak to je hodně zajímavé. Tak tohle to je hodně super update. Zdravotník 2 hráči, taxikář 4, řidič otávky 1, řidič kamionu 7, řidič autobusu 1, rybář 1, 2, 2, ty vole, to je super update, tohle to se mi hodně líbí. Tohle to se mi hodně líbí, pěkně Joe. Tak to si zabil. Tak to zabil, víš co? 45 mega s 3 losy, to je zabiják. Pěkně, ale. Teďkom víš co? Když tak natáčíš, víš co, nemáš ty peníze, tak se ti někdy nějaké ty peníze vyžebrat, někdy možná budou hodit. A ty vole, ale 45 mega s 3 losy, to už se mi taky stalo, no. A je to super pocit. Ty vole, no. 3 losy, no. To je hodně v klidu pocit, no. Ale já mám pocit, že tam možná měl i víc, no. Když nevadí, to neřešíme, víš co, každopádně vím, že těch losů měl málo a že to dokoupit takhle, víš co, vyhrát s třema třemi losy, to je super, no, znám takový ten pocit, no. GTA, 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 ready boss. Do aukce zbraně, pojď, ale budu hodnej, bude další ask. Hele, přemýšlel jsem o té, na tohleto, se mě proto třeba někdo ptá, jestli bude nějaký ask nebo něco takového. Každopádně já jsem o tím přemýšlel, o tom teda. A myslím si, že to není zase tak špatný nápad, ale osobně se mi to teda moc nechce dávat z reálu. Kámo, ZD Odum se prodal za 90 M jen, what the fuck, to je hodně málo. A ZD mu skončil dům a já jsem ho předtím, vole, prodal přímo jakoby Niceovi za 130, nejvíc ho chci právě. Kámo, čum, snad jsem plánoval, že skončím, měl jsem 9M, pěkně, no. Ale víš co, je to škoda, má 63 míčů a má to, zajímalo by mě, kdo má ten dům.
Svoxik, no tak padlo 22,5. Lidlo si, no, 45, to znám, no, to je přímo, jak jsem čtyřikrát po sobě vyhrál, vole, loto 45M do 9 losů. Takže tak, a máme přímo 30 minut, tak se ještě zajdem podívat do Richmenu. A tam to ukončíme, ani nevím, jestli tam mám nějaké auto, spíš asi ne, spíš mě baví vsázet méně losů. Je to lepší kupovat těch méně losů, no, mám to také odzkoušené, ale spíš to dokupovat. A jo, je to lepší, no. A je to spíš to jenom dokupovat, no. Protože navíc, víš co, když si koupíš ty tři losy, tak to není takový adrenalin, víš co, když to dokoupíš třeba v 58, 59, těch pět losů, tak víš co, je to takové, že a potom to vyhraješ, tak chápeš, dokoupil jsem pět losů a nečekal jsem, víš co, a mám 40 mega profit, jo, chápeš, a teď jsem plusu. A boom, jdu si koupit dům a boom, mám, vole, dva domy v Las Colinas. A super, nice, 30 AMG, to je tak, píčo, 50 mega, nevím, kolik to stojí minigun, nevím, ale 30, když bych počítal, že stojí 3K, tak to je 90 mega, no každopádně 30 až 90 mega, nevím, kolik stojí teď jeden minigun, z minigany už jsem strašně dlouho u sebe neměl. A takže tak, no teďkom budu tenhle ten dům, co mám na S4, měnit za ten Bladeův, co měl předtím, teď ho má ten Burn, jako kupoval za 900. Je to taková v klidu výměna, každopádně já ho mám na 4 dny, takže na tom mi vydělám i zdama za tenhle ten, což je v celku. Myslím si, že to je takové fair a nevydělám ani neprodělám na tom. Každopádně vám řeknu ještě, co se mi stalo tady. Fuck. A co se mi tady stalo menší, no i když já jsem na tom vydělal, zero na tom projel, jak cip, potřeboval jsem kupovat jeden dům, ten hráč mi ho stejně pak neprodal. Hele, tenhle ten dům, jo. Prodal jsem ho zerovej za 65 mega. Říkám, ty pičo, tak to je v klidu, jsem ho když si kupoval asi za 35. Říkám, hodně v klidu, nice. Víš co, a potom zpráva, hej, nechceš ten dům za 45? Říkám, hej, jako vzal bych ho, víš co, a teď boom, víš co, přijedu do Los a borec ho přímo prodal, víš co, za 45 mega přede mnou, jo. A během půl hodiny snad, nebo během hodiny asi na loterii, nebo něco takového, ale prostě takový ten pocit, víš co, když prostě prodíváš 20 mega na ničem, chápeš? Prostě nad z toho nic nemáš. Přímo 20 mega lusneš, ani si nekoupil to loto, nic. Prostě nic z toho nemáš, chápeš? Ale tak chápu, víš co, když to rychle ty peníze potřebuješ, tak taky ty domy prodáváš, ale třeba bych to prodal třeba o 5 mega, ale jako bych prodělal, ale třeba 20 bych jako fakt nikdy neprodělal, to se mi snad ještě nikdy nestalo, že bych prodělal 20 mega na nějakém domu. Ne, to se mi fakt asi nikdy nestalo, no. Jinak, pořád někdo píše na nabídky na tenhle ten dům. Když mi nabídne někdo 800 mega, tak ho mu prodám, protože za 400, jak jsem ho prodal minule, za 375 a potom vole, jenom víš co, se jebat s tím, jenom se pak jebat s tím, že úplně máš plnou hlavu toho, proč si ho prodal. To už fakt víš co, nemám v plánu, takže za 800 jinak ho neprodám, víš co, můžete mi někdo nabídnout 800 mega, prodávám ho. Dobré, tak to bylo všechno pro dnešní video, já vám děkuji za shlédnutí a u dalšího videa se mějte, zdar.